Zdravíme z Garden Food Festivalu, který je tou pátým rokem, ale poprvé je tady v Praze. Zdravíme z Invalidovny. Organizátoři rozmístili svoje stany tady na nádvoří u unikátní budovy, která je národní kulturní památkou a dlouhé roky veřejnosti byla uzavřena. Teď je to jinak. Vy kousek od ní najdete náš vysílací Airstream, kde vítáme docela dost zajímavých hostů a ten první skální fanoušek fotbalového Baníku, michelinský kuchař Radek Kašpárek, už tady je. Vítám vás. Dobrý den. Krásné poledne. Není vám zima? Je mi fajn, je mi skvěle. Vy jste tady včera vařil brzlík telecí, jehněčí maso, jelena siku a potom to byl desert, rum, mák a rozinky. Co nejvíc chutnalo? Tak já doufám, že chutnalo všechno nejvíc. Měli jsme připravené takové zkrácené degustační menu o 10 chodech a myslím si, že se to povedlo. Bylo to moc příjemné, bylo fajn, počasí vyšlo, takže krásný den. Brzlík, našel jsi už v našich kuchyních svoje místo zase? Asi v takových těch klasických domácích kuchyních ten brzlík ne. Co ale to je? Je to taková mléčná žláza vlastně, která v dospělosti u toho zvířete telecího nebo jehněčího zaniká. A jak to chutná? Je to strašně jemný a já to mám rád, ale musí se to umět připravit, protože je to takový konzistentně hodně takový jemný, mazlavý, takže je dobrý, my ho děláme na 68 stupňů 10 minut, potom ho obalíme vlastně hladké mouce a na přepuštěné másle ho pěkně opíkáme do zlatová a do křupava. Takže je dobrý, aby ten brzlík jako na tom povrchu pěkně křupal. No. K čemu se dá přirovnat? A k čemu se dá přirovnat telecí brzlík? Tak teď mě tak v téhle chvíli napadá vlastně od kapra mlíčí. A mě třeba chřest? Může být. Bílý, ale. No. Teď už je sezóna křestu. Teď jo, začínáme. Máte ho rád v kuchyni? Milu. A do týdne bych měl mít od našeho farmáře křest, takže se těšíme. To jaro je vždycky takový, má to strašnou výhodu, že spoustu takových těch sezónních věcí, takže člověkovi se ty jídla potom tvoří jednodušeji. Takže máme chřez, máme medvědí, česnek a podobně. Vy stále vymýšlíte nové recepty. Kde ty nové recepty nejčastěji vznikají? Ve sprše? Po práci? V práci docela s kolegama vlastně, s mojím týmem to konzultujeme, bavíme se o těch jídlech. Ale potom ten třeba z recept přijde jen tak náhodou prostě v autě. Takže stává se někdy, že si přizastavím a nějaké poznámky si napíšu, protože už trošku zapomínám. No. Já jsem říkala, že jste třikrát už obhájili, tak jsou to vždycky velké nervy, rok od roku větší a větší. Vždycky, když se blíží ten termín obhajoby, tak bych to nikomu nepřál. A samozřejmě to napětí je. A přes ten rok ten člověk na to moc nemyslí, protože se soustředí na svoji práci. Ale letos to bylo hodně emotivní. No. Proč? Protože třeba z loni už jsem tak jako dopředu trošičku tušil, že jsme v obhajili, protože byla velká gala večeře v Budapešti při téhleté příležitosti a vlastně mi přišla pozvánka už 3 týdny dopředu, takže jsem tak jako tušil, že asi kdybych ji neobhájil, tak by si mě tam nezvali. Letos nic nepřišlo. No. Takže jsem byl z toho takový trošku rozhozený. A přišlo to potom, jako těsně předtím? Letos nebyla při této příležitosti nějaká gala večeře, takže... A proč? Nevíte? Nevím, proč. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že místo toho, aby kuchaři drželi pohromadě, tak si hážou klacky pod nohy. Je mi to líto, ale bohužel to tak je v Čechách. A proč to je? Nevím, závist. Ve světě prostě ti michelinští šéfkuchaři a špičkoví šéfkuchaři prostě se podporují navzájem a tady v Čechách to bohužel není. Nevím, proč tomu tak je, ale
Je to velká škoda, ale já sám se snažím podporovat třeba z některé lidi, protože když někdo prostě tu práci dělá skvěle, tak si myslím, že je fajn prostě to umět ocenit. A za mě třeba je výborná restaurace v Praze Levitate. To je restaurace, která si myslím, že by do budoucna tu Michelinskou hvězdu měla dostat. A vy, když jste jí obhájil, tu Michelinskou hvězdu, tak co jste udělal? Zavolal jste domů hned, nebo jste si sedl a dal jste si něco dobrého k jídlu, k pití? Nebo jste si nechal něco vytetovat, jako při té první? Ne. Letos z mé strany ty oslavy proběhly naprosto v klidu vlastně. A já jsem otevřel láhev bublinek v práci, protože ten tým si to zaslouží. Kluci kuchaři potom si šli dát pivko po práci a já jsem měl prostě jen tak domů, takže žádné bujaré oslavy z mé strany se nekonaly. Legendární kuchař Pavel Pospíšil řekl, no můžete si trošku přivydělat psaním knih nebo vystupovat v televizi, ale nesmíte to přehánět, to nemá Michelin rád. Otázka je, jestli ten Michelin tak moc vnímá vlastně, co ten daný šéfkuchař dělá. Já si myslím, že je pořád důležitý, aby ta restaurace fungovala a klapala. Ano, já jsem se podílal na natáčení pořadu Masterchef Česko, ale předem jsem ten tým na to připravil tak, že i ta restaurace fungovala bez mě. Připravil jsem komplet nové menu, a vlastně v té době natáčení jsem to jenom kontroloval, což je dostačující, no. Když se hledají nové talenty, tak máte čich, hned poznáte, že to by jednou mohl být člověk, kterého byste si třeba i rád vzal do týmu? Jo, protože vlastně když jsme... Na čem se to pozná? Hned, když ten člověk se postaví vlastně k tomu sporáku, vezme ten nůž a jaké má pohyby. Fakt? A už to vidím a... Trefil jsem to dobře, protože jeden z adeptů se dostal až do finále vlastně téhle soutěže, takže... A když porovnáte, protože teď máte možnost vlastně a vidíte to s obou stran, když vy jste studoval a teď vlastně hodnotíte a díváte se na to, jak roste ta nová generace, tak jaké to bylo jít na kuchaře a učit se kuchařem a jaké je to teď? No, tak... Já když jsem šel na kuchaře, tak mě to prostě bavilo. A teď jdou tam ti, které to taky teď, baví? Teď bohužel, já mám pocit, že v dnešní době někteří ti mláďasové jdou na toho kuchaře jenom z toho důvodu, že nemají kam jít. Podle toho to potom vypadá. Oni vlastně vyjdou tu školu, ale oni tu kuchařinu nemají rádi. Oni by nejraději prostě si představovali nějaké 8-hodinové směny a nějaké pořádné peníze. Ale o tom ta kuchařina není. Ta gastronomie je opravdu fakt jako velká dřina a řehole. A člověk to musí mít rád. Musí k tomu prostě přistupovat s úctou a tu gastronomii musí mít opravdu v srdci. A podepsal byste ještě jednu větu od legendárního kuchaře Pavla Pospíšila, který řekl, můžete vydělat peníze a slušně žít, ale milionářem se nestanete? Záleží, jak ta daná restaurace funguje, no. Když jste začínal, tak jste řekl, mám v kuchyni jednoho neskutečného člověka, který umí péct chleba a dělá skvělé uzeniny. Je tam ten muž pořád? Je, a jsem za to strašně rád, že ho tam mám, protože velký respekt a klobouk dolů před jeho prací. Co to je, když si takhle najdete vlastně člověka, který umí perfektně svoje řemeslo a vznikne partnerství, přátelství pro ten kolektiv, který se potom rodí? Co to je? Je to motivace pro ty ostatní? Samozřejmě. Zůstat v tom týmu? Jo, protože vlastně v tom týmu je důležitý každý člověk a každý se specializuje na něco jiného. Takže mám tam toho člověka, který má ten výborný chleba a výborné sušené salámy. Ale taky tam mám prostě skvělé cukráře. Mám tam výborné lidi, kteří dělají na mase. A každý se specializuje na jedno, na něco jiného. A důležité je, aby to vlastně všechno do sebe zapadlo jako celek a potom ta kuchyň funguje tak, jak funguje. Když hledáte ty nové recepty a tu novou motivaci, čtete třeba staré kuchařky?
Mám takovou starší kuchařku, ale tam si vždycky z toho vezmu jenom nějaký jakový základní recept, ale už se potom snažím prostě to jídlo předělat do té moderní podoby, aby to mělo šmrnc na dnešní dobu. No. Na dnešní dobu šmrnc, když jsme zmínili chřest a chřestovou sezónu, tak má smysl u toho chřestu vymýšlet nějaké nové recepty? Tak chřest je prostě taková lahůdka, taková delikatesa jemná. Takže samozřejmě člověk si s tím může experimentovat, ale měl by být hodně opatrný, aby vlastně tu chuť toho chřestu úplně něčím nepřekombinoval. Takže nechat lehce vyniknout tu jeho jemnost. Třeba z mýho teď máme na menu, máme ho v kombinaci s jemným domácím sýrem, který si vlastně děláme sami. Tam je k tomu takové pyré spečené řepy a nakládané černé ořechy. A příjemně to, ty chutě se snoubí a jde to krásně spolu dohromady. Je pravda, že lidé mají zájem u vás o holuby? Že chtějí nejčastěji holubí maso? Holuby je jedna z nejprodávanějších položek na naše menu, ale zdárně jim sekundujou husí játra, které tam máme. Proč zrovna tohle si myslíte, že lidé chtějí ochutnat? Tak holub je prostě strašně jemný maso a ty prsa, když se udělají dobře a pěkně jsou do růžova upečené, tak je to opravdu takové máslíčko na tom jazyku. A ty husí játra, jak jsem zmínil, tak vlastně je to jeden z našich signature dish, to znamená jídlo, které nás nejvíc jakoby vystihuje. A je ty husí játra tam mám od začátku vlastně, co je restaurace otevřená. A ani jednou jsem tukom vlastně ty chutě neobměnil, protože k tomu máme zmrzlinu vlastně z vínovice, husí játra a z višní udělané takový žele. A ty husí játra mají konzistenci, my tomu říkáme Nutella, že se to krásně prostě na tu lžičku natáhne a k tomu podáváme francouzskou briošku pečenou na másle. V podstatě to, co tady říkáte, tak to je spousta takových jemných chutí, takové věci, které člověk třeba někdy si říká, že nemá ani odvahu ochutnat, protože tam tolik jako té chuti nebude, že vlastně, jestli mi rozumíte, člověk má pocit, že když něco chce ochutnat v nějaké luxusní, honosné restauraci, tak že to musí být přehršel chutí, že to musí jaksi na jazyku být gejzír chutí, že to je takové jako jedno za druhým a je to všechno si velmi podobné. Má pocit třeba, že by to doma také zvládlo, že není důvod chodit do takhle drahých restaurací. Doma, ať si člověk vaří takovou tu prostě domácí klasiku a do té restaurace, ať si zajde právě na ty gejzíry, té chutí, no. Co bylo první jídlo, které jste uvařil? To si pamatuju, to bylo prostě v létě o prázdninách s kamarádem, u něho doma jsme dělali míchané vajíčka a mě k tomu nenapadlo dát nic jiného, než jsme tam do toho dali ještě nakládané mandarinky a tavený sýr. Jak to chutnalo? Tak bylo to moje první jídlo a jsem byl na to pyšný, ale nevím, jestli bych to v současné době jako zvládl ochutnat. Dobrý den, pane Kašpárku, dobrý den, pane Kašpárek, to se tady ozývá od lidí, kteří procházejí kolem našeho vysílacího Airstreamu. Jsou to vaši kamarádi, kolegové, známí, kuchaři, ti, co vás tady zdravili. A nebylo jich málo, jste opravdu kuchařskou celebritou, jak se cítíte? Já jsem jim chtěl poprvé, takže známí to nebyli a jak se cítím, já si na to nehraju. Já jsem normální kluk, kterému jsem nějaká ta slava nestoupla do hlavy. Ne. Ani při té první michelinské hvězdě? Ne, to vůbec ne. Člověk by měl mít pořád nějakou tu pokoru. Naučila vás jí maminka? Jo. Myslím si, že mě rodiče vychovali hodně dobře. Jak vychováváte vy své tři děti? Mám dvě vlastní a jednu nevlastní dceru. A myslím si, že z nich vyrostou dobří lidi. Dneska bude pyžamový den? Včera vlastně byli jsme tady včera celý den a užili jsme si to i ve čtvrtek, ten Garden Food Festival.
Včera jsem měl vystoupení na pódiu, bylo to příjemný a dneska si asi uděláme doma takový ten pyžamovej den, že možná se budu dívat do nějakých kuchařek a zase čerpat nějakou inspiraci na nové recepty a nové jídla. A zapisovat nápady. Přesně tak. Řekněte mi, světová kuchyně, gastronomický ráj, kam bychom se měli ohlížet? Hodně cestujeme, hodně ochutnáváme, hodně chutí vlastně se snažíme dát do těch jídel, která doma běžně vaříme, experimentujeme, tak ale kam bychom podle vás měli se dívat víc? Když budu mluvit úplně čistě sám za sebe, pro mě je prostě vzor ta nordická kuchyně, Skandinávie, kde často lítám vlastně na večeři do špičkových michelinských restaurací. Několikrát už jsem měl možnost ochutnávat jídla z Dánska a byl jsem v Norsku. Naposledy jsem jedl ve dvou michelinské restauraci ve Štokholmu a ta nordická kuchyně mi je hodně blízká, no. Má takové svoje kouzlo, hodně výrazné chutě, hodně fermentují, dělají ty jídla a nebojí se používat octy. A je to opravdu, má to šmrnc a má to koule, jak se říká. Taky si děláte třeba svůj vlastní ocet? Děláme si, fermentujeme, nakládáme, zavařujeme. Snažíme se opravdu co nejvíc mít vlastně z té domácí výroby. Tak ta severská kuchyně je zdravá kuchyně, nakládané, mm-hmm. ať už ovoce nebo zelenina, říká se, že by to mělo být u každého jídla, že to je velmi důležitá složka pro naše střeva. A vy jste ale na jinou stranu v nějakém rozhovoru řekl, že naštěstí ta doba bio už je pryč, už přichází. Tak jak to jde dohromady? Já jsem nikdy nebyl úplně nějaký zastánce prostě bia, jo, protože ne všechno prostě, co je bio, je kvalitní. Měl jsem možnost ochutnávat některé věci od farmářů prostě a nebyl jsem s tou kvalitou spokojený, takže nejsem úplně ten zastánce toho bia a myslím si, ještě tak 3 roky zpátky každý prostě o tom básnil, ale to je bio a podobně. V dnešní době si myslím, že je důležité. Co v kurzu? Co, jaká doba teď je čeho? Nebo co predikujete, že bude za chvíli doba čeho? Tak těžko říct, jakým směrem se ta gastronomie bude teď do budoucna ubírat. A kam vy byste ji chtěl posunout? Já? Kam bych chtěl? Já bych chtěl prostě, aby ta česká gastronomie byla víc vyhlášena. Aby se lidi o ní víc zajímali a aby začali chápat a to potom zase bude mít za důsledek toho, že třeba z těch špičkových michelinských restaurací bude přibývat. Když jste zmiňoval před malou chvílí tu severskou kuchyni a ještě předtím jsme vlastně mluvili o jaru v kuchyni a o chřestu, o sezóně, která teď začíná, tak vím, že pár lidí kombinuje chřest třeba s lososem. Je to podle vás jako dobrá kombinace? Je to věc, kterou bychom si měli vyzkoušet, kdo to třeba nezná? Poraďte nám, jste říkal, že by to mělo zůstat v takové té tradiční úpravě, ale přece jenom, když bychom sáhli třeba po něčem exotičtějším k tomu chřestu, byl by to právě třeba ten losos jako dobrá volba? Tak to je asi úplně ta jedna z nejzákladnějších klasik. Chřest a pečená ryba. Jsou to jemné věci, takže se to krásně spolu snoubí a jde to dohromady. Ale není od věci si udělat nějaký experiment a udělat si třeba nějaký pikantnější salát. Šáhnout pro nějaké suroviny z thajské nebo mexické kuchyně a zkombinovat to s chřestem. Chřest mango, taky dobrá kombinace. A nebát se experimentovat, použít třeba i bílý chřest jako základ do nějakého desertu. To je velice dobrý. Jak to udělat do toho desertu? Můžete udělat třeba z nějakou pěnu z bílého chřestu, doplnit to nějakými kandovanými ořechy, ovocem a podobně. Vy sám jste na sladké? Tvořím deserty. Ano. Samozřejmě, když vytvářím jídla,
takže obměňuji i dezerty, tvořím je, ale úplně jako milovník sladkého nejsem, snažím se držet taky nějakou figuru. Za pár dní budou Velikonoce, tak to zase skýtá spoustu otázek a nápadů na to, jak zpracovat vajíčka. Co udělat z těch vajec, které se doma najednou po té pomlázce objeví. Tak vajíčková pomazánka, co mi na ní řeknete? Je skvělá. Děkuju. Vajíčková pomazánka, ano, proč ne, samozřejmě. Vejce, to je super potravina. Já mám rád, ale nejsem úplně milovník prostě vajíček vařených natvrdo. My si je připravujeme vlastně metodou sous vide v práci na 62 stupňů, kdy ten bílek je takový, tak akorát, když se to potom vloupe, a ten žloutek má nádhernou gelovou konzistenci. A právě když jsme mluvili o tom chřestu, tak zkombinovat prostě takhle perfektně připravené vejce s tím chřestem a nějakou skvělou omáčku. Jednoduchost na talíři a máte výborný předkrm prostě. Když jste zmiňoval, aby o české kuchyni bylo víc ve světě vědět, uh-huh. ale i tady, doma, abychom si jakoby víc vážili toho, co máme, tak chci vědět od vás, jestli se mění. Někdo říká stará obstarožní dáma, jestli už odhazuje tu zástěru a navléká něco hezčího. Něco novýho. Mladšího třeba. Určitě se začíná měnit a je to taky tím, že dorůstá taková nová generace těch mladých kuchařů, kteří měli možnost pracovat v zahraničí. V současné době se třeba vrací zpátky do Čech a dávají právě té české kuchyni, té české gastronomii takový nový čerstvý vítr do plachet. Takže Nevezmou vám ho? My ne. A musíme se podporovat. Právě když jsme se o tom bavili, že není dobrý házet si klacky pod nohy, ale ruku v ruce prostě tu českou gastronomii táhnou nahoru, no. Když si někdo chce otevřít restauraci a chce dělat něco zajímavého, nebo měl by dělat něco zajímavého, nebo jak by měl přemýšlet, aby se dostal lidem pod kůži, nebo spíš do těch chuťových pohárků? Jak by měl přemýšlet? No, s čím vlastně přijít? Protože když se podíváme, tak je tady skoro úplně všechno. Tak jak zaujmout, jak přitáhnout? Myslím si, že v prvním případě by ta restaurace měla mít daný nějaký koncept. V té restauraci by mělo být jasně daný prostě, co ta restaurace bude vařit, čím se bude prezentovat vlastně na tom trhu. Takové ty kočko-pes kuchyně, kde máte možnost ochutnat hamburgery, do toho tam máte možnost ochutnat nějaké krevety, je to smíchané s nějakou mexickou kuchyní, tyhle ty restaurace moc nefungují. Takže aby ta restaurace zaujala, tak by měla mít nějaký daný koncept. Pro kuchaře je důležité, aby zažil svět. Sám jste o tom mluvil před chvílí, že je dobře, že ti mladí to zažívají a vracejí se zpátky. Projíst se a propít, pochopitelně. Uh-huh. A dokázat, teď jste řekl, vlastně kombinovat věci, anebo nekombinovat příliš. Ale pak jsou také věci, které už tady nějakou dobu jsou, ale lidé si k ním stále nenašli tu důvěru a bojí se. Já třeba budu dnes mluvit s Janem Škraňkou, brouk na talíři. Já vím, že vy v Masterchefovi jste také měli jeden díl věnovaný úpravám hmyzu. To je také taková super potravina, tak se o tom mluví. Tak najdeme si k tomu víc a víc tu cestu? Nebo tak úplně ten hmyz zatím nevím. Mluví se o tom, jako že to je potravina budoucnosti. Chutná vám? Nevadí mi to. Jsem typ člověka, že mi to nevadí, ale pokud mám možnost ochutnat, tak opravdu jenom nějaké menší broučky. Nějaké sarančata asi ne. Ale když se bavíme o některých potravinách, které už tady jsou a jsou opomíjené, tak třeba máme možnost tady na Garden Food Festivalu vidět, že se tady dělají věci ze pštrosa. A já třeba pštrosí maso mám rád, měl jsem to i na jídelním lístku jako studený předkrm.
v kombinaci vlastně s houbami a je to dietní, je to tmavé maso, dají se z toho dělat stejky, dá se to dusit a je to strašně opomíjená surovina a potravina. Co je skvostem české kuchyně, když jste říkal, aby lidé víc vnímali a propagovali tu českou národní kuchyni, tak co je takový skvost, který by každý vlastně měl z té české kuchyně znát a umět a taky by to měl jíst? Já si myslím, že prostě skvostem české kuchyně jsou omáčky a takové dobré husté polívky. A tyhle by se měly umět. Bohužel někdy v restauracích to tak není. A na tomhle by se měla stavět ta česká kuchyně a potom dál prostě používat kvalitní potraviny a zbytečně to všechno nepřekombinovávat. Když jste řekl omáčky, tak moje oblíbená otázka vždycky na takové celebrity kuchyně, jakou jste vy, je pasírovat anebo mixovat? Já mám radši mixovat, protože líp tam vynikne chuť té zeleniny. Když třeba s teďkom se budeme bavit o svíčkové, tak vyloženě mixovat. Vyndat z toho to koření, bobkový list, nové koření dát pryč, ať se to nerozmixuje, ale svíčková je lepší mixovaná. Ale zase, když se budeme bavit o rajské, tak zase rajská je lepší prostě pasírovat, protože když ji rozmixu, tak ztratí tak ze světla hodně. Bude mít takovou hodně, hodně krémovou barvu. Takže záleží na tom, co, jakou omáčku, no. Tmavé omáčky cedit, pasírovat, zase když je rozmixu, tak mi zbytečně zesvětlají, no. Tak kdyby jen tohle jste si měli odnést z dnešního povídání s Radkem Kašpárkem, tak za to asi budeme rádi. Díky.